A je to, není to, je to Karolina Lemana, to teď rozjede Karol, jo? Takže jděte prvního ptáčka, úplně jednoduše Karol, jo? Takže Karolina nasazuje na prvního ptáčka, který si chce pozet cestu a je to Karolino, to je neuvěr. Karolino, ještě křídílka. To je neuvěřit, Karolino, to je sovička, dětka, jak dělá se vám? To je u mě, Karolino, vy jste se teď chytla, jo? Ještě Karolina druhá otázka, na druhou stranu, to si to pomůžu, jo? A přátelé, bačata, klesí do otáčka a udějte tam takhle tři čárky, Karolino. Tři čárky svislé, jedna, ne, to je vodorovně, to nevadí, to jsou nervy. A děcka, to je Dudek, který ztratil kokolku, to je nevěřitelné. Tak Karolino, řekněte nějaké poselství dětem, třeba to jsem nakreslila. A je úžasná, zatezkáme Karolíně. Děkuji, Karolíně. Děkuji.